spojek, tvarovek a navrtávacích objímek. Rozlišujeme tlakový potrubní systém, který přivádí vodu od zdroje přes základní sestavu až k elektroventilům. Tato část rozvodu je zpravidla pod stálým tlakem vody a montuje se z potrubí o průměru 32 mm. Od elektroventilu k rozstřikovačům rozlišujeme dva druhy potrubí. Hlavní zavlažovací potrubí, které bývá také o průměru 32 mm, distribuuje v jednotlivých větvích systému vodu od elektroventilu. Tato část je pod tlakem pouze během zavlažování, kdy je elektroventil otevřen. Na něj navazuje pružné zavlažovací potrubí quick joints o průměru 20 mm, které odbočuje z hlavního zavlažovacího potrubí přes navrtávací objímky. Na toto pružné připojení jsou šroubovány přes kolínka s vnějším závětem půl nebo 3/4 coulu jednotlivé rozstřikovače. Všechny šroubované spoje se těsní teflonovou páskou. Před instalací potrubí na pozemku doporučujeme podle plánku vyznačit značkami umístění jednotlivých rozstřikovačů. Potrubí se ukládají mělce do výkopů 20 až 25 cm hlubokých. Hloubka také částečně závisí na typu použitého rozstřikovače, respektive na velikosti jeho podzemní části. Zavlažovací potrubí nemusí být ve spádu a do jednoho výkopu lze vložit více potrubí od různých větví. Pokud jsou manifoldy rozmístěny po zahradě, je vhodné současně s potrubím položit v chráničce i ovládací kabel od řídící jednotky. Vhodným doplněním automatického zavlažovacího systému je současná instalace tzv. Vodních zásuvek, tedy rychlospojených ventilů, kdy jedna hadice s klíčem může být využita pro více vodních zásuvek. Jeden z nejdůležitějších kroků při realizaci automatického zavlažování je výběr správných druhů a typů rozstřikovačů vzhledem k velikosti a členitosti zavlažované plochy. Vycházíme z předem zhotoveného plánku. Do jedné zavlažovací větve dáváme pouze rotační rozstřikovače nebo naopak pouze rozprašovací rozstřikovače. Všechny typy rozstřikovačů se v ideálním případě rozmisťují tak, aby každý rozstřikovač stříkal až na sousední. Tímto způsobem dosáhneme správné distribuce vody a rovnoměrného pokrytí celé plochy pozemku. Pokud se výseče překrývají málo, může být závlaha nerovnoměrná a někde trávník zasychá, i když prodlužujeme její délku. Pokud je tedy poloměr do střiku 10 metrů, vzdálenost mezi sousedními rozstřikovači by měla být také 10 metrů. Většinou používáme výsuvné typy rozstřikovačů, které mají 5 až 10 cm vysoký výsuvník, který však může být podle potřeby i delší. Výsuvník se při zalévání tlakem vody vysune nad povrch zavlažované plochy a po skončení zavlažování se opět zasune pod povrch terénu. Nepřekáží tedy při sekání trávníku. Pro zavlažování větších ploch používáme výsuvné rotační rozstřikovače. Nejpoužívanější od firmy Orbit jsou Voyager 2, Satellite a Saturn 3. Svěrný držák umožňuje snadnou výměnu trysek, které ovlivňují dostřik a spotřebu vody. Sady vyměnitelných trysek jsou zpravidla součástí příslušenství. Tyto rozstřikovače zavlažují při rotaci kolem své osy plochu od minimální výseče 40 stupňů až po 360 stupňů. Dostřikem u rotačních rozstřikovačů vždy rozumíme poloměr kruhové výseče. Ten je také nastavitelný a podle zvoleného typu může být od 5 do 14 metrů.
Pro menší, případně členité plochy používáme výsuvné rozprašovací rozstřikovače, takzvané sprinklery. Součástí dodávky vlastního rozstřikovače je namontovaná červená proplachovací tryska. Ta se po propláchnutí systému při prvním uvedení do provozu vymění za konkrétní trysku podle zavlažovacího plánu. Vlastní montáž a výměna trysek je velmi jednoduchá. Trysky rozprašují vodu ve stálých nebo nastavitelných výsečích od 90 stupňů do 360 stupňů, nebo v přímce a obdélníku. Jejich dostřik je od 1 do 5 metrů a podle délky dostřiku jsou i barevně rozlišeny. Oproti rotačním rozstřikovačům intenzivněji zavlažují, neboť nedochází k rotaci vodního paprsku a celou plochu zavlažují najednou. Na keřovité kultury a skalky používáme nevýsuvné rozstřikovače nadzemní s teleskopickým nebo pevným prodloužením. Veškeré parametry rozstřikovačů jsou podrobně zpracovány v katalogu a technických listech, které máme pro vás k dispozici. Celou instalací vás bude podrobně a srozumitelně provázet písemný návod na zavedení automatického zavlažování Orbit. Závěrem bychom chtěli zdůraznit několik zásad, jejichž dodržení je nezbytné pro správnou a bezporuchovou funkci automatického zavlažovacího systému Orbit. Kapacita zdroje vody musí být 40 až 70 litrů za minutu při tlaku 4 až 5,5 baru v místě vstupu do zavlažovacího systému a při vnějším průměru potrubí 32 mm. Instalovat hlavní uzavírací ventil, filtr a ventil pro vypouštění a napojení kompresoru. Elektromagnetické ventily umístit do ventilových šachtic s podsypem štěrku. Propojení 24V rozvodů provést vodotěsnými konektory. Řídící jednotku chránit před povětrnostními vlivy. Na každou větev instalovat vždy jen jeden druh rozstřikovačů, rotační nebo rozprašovací. U správně navrženého, vybudovaného a udržovaného automatického zavlažovacího systému Orbit předpokládáme, podle zkušeností ze Spojených států a Kanady, téměř neomezenou životnost. Přejeme vám mnoho zdaru, pokud jste se rozhodli pro jeho instalaci, a doufáme, že bude vaším platným pomocníkem na zahradě po dlouhá léta.